Chtěl bych se s vámi dneska sdílet nad jedním příběhem z Janova Evangelia a sice je to příběh o uzdravení u rybníka Bethesda, jednoho chromého člověka. A trošku mě mrzí, že na tom obrázku, který tady je, není moc ten člověk vidět, on je vpravo, tak scholený, jak si nese to své lůžko, ale to nevadí. Včera jsem byl na svatbě a na těch svatbách člověk zažívá krásné věci. Je to nádherný, když vidíte, jak lidé si slibují celoživotní lásku a na svatbách jsem velmi rád. Jenomže co se stává, že při těch svatbách je příležitost se potkat s mnoha lidmi, na to se lidé moc těší, že je čas se najít dobrého jídla, popovídat si, bavit se, přát novou manželům samé krásné věci. Je to zvláštní, že ne na této svatbě, nebo nejenom na této svatbě, ale na mnoha svatbách, na kterých jsem byl, vždycky dostanu do rozhovoru s lidma, kteří mají problémy v manželství. A tak vždycky na těch svatbách si uvědomuji, jak se snažíme přirozeně, aby všechno bylo krásné a patří to k tomu dni. A potom vidíme někdy tu realitu, která pak přichází třeba mnohem později, která už tak hezká není. A tak mě to slouží jako takový úvod i k tomu dnešnímu příběhu, že totiž dokážeme nějakým způsobem vypadat, tvářit se a ve skutečnosti mnozí, my, já, jsme někdy vevnitř jiní, než vypadáme a že jsme často zranění nebo že jsme trpící, že jsme všelijak ublížení, že máme problémy, že lidé mají starosti, tak to někdy dokážeme schovat. Ono to je dobře, že to dokážeme někdy schovat, ale když to je trvalý stav, tak to je velmi špatně. A Ježíš přichází proto, aby nám nabídnul život v plnosti a v radosti. A přichází proto, aby nám odlehčil od našich břemen, od našich starostí. Doslova nás vyzývá, abychom je složili doslova u kříže u jeho nohou a abychom je nemuseli vláčet starosti. A na člověka někdy padá taková skepse, když jsou některé věci, které trvají velmi dlouho a lidé vlastně ztrácí nějakou životní energii a vůbec přestávají věřit, že by některé věci v životě se mohly změnit. Uzdravení toho nemocného, chromého, u toho rybníka Bethesda je příkladem toho, jak pracuje Ježíš. A jak zvláštním způsobem pracuje. Je to trošku jiný příběh, než jsme zvyklí, nebo než si třeba dokážeme představit Ježíše, jak reaguje na potřeby lidí. Pojďme si otevřít Boží slovo, Janovo evangelium, 5. kapitolu, a budeme číst od 1. verše do 15. Jan, 5. kapitola, od 1. verše. Potom byly židovské svátky a Ježíš se vydal do Jeruzaléma. V Jeruzalémě je u ovčí brány rybník, hebrejsky zvaný Bethesda, a u něho 5 sloupořadí. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a ochrnutých. Byl tam i jeden člověk, nemocný, již 38 let. Když Ježíš spatřil, jak tam leží, a poznal, že už je dlouho nemocen, řekl mu: chceš být zdrav? Nemocný mu odpověděl: pane, nemám nikoho, kdo by mě donesl do rybníka, jakmile se voda rozvíří. Než se tam sám dostanu, jiný mě předejde. Ježíš mu řekl: vstaň, vezmi své lože a choď. A hned byl ten člověk uzdraven.
vzal své lože a chodil. Toho dne však byla sobota. Židé řekli tomu uzdravenému, je sobota a proto nesmíš nosit lože. Odpověděl jim, ten, který mě uzdravil, mi řekl, vezmi své lože a choď. Zeptali se ho, kdo je ten člověk, který ti řekl, vezmi je a choď. Ale uzdravený nevěděl, kdo to je, neboť Ježíš se mu ztratil v zástupu, který tam byl. Později vyhledal Ježíš toho člověka v chrámě a řekl mu, hle, jsi zdrav, už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Ten člověk šel a oznámil Židům, že je to Ježíš, kdo ho uzdravil. Tak stačí text z Janova evangelia. Tak je tam rybník, Bethesda, a je tam kolonáda, pět sloupořadí, je takový lazaret, se zdá, že to je, a odehrává se tu zvláštní věc. Čas od času se rozvíří voda a přijde jakoby anděl, to tam ve vysvětlivkách dole pod tím textem, který jakoby vstoupí do vody a kdo první stihne vyběhnout do té vody, když se tam čeří voda, tak ten je uzdraven. A tak tam lidé poléhávají a čekají na tento moment. Nikde jinde nemáme to zapsáno, v jiném evangeliu se o tom nemluví, neznáme pozadí tohoto zvláštního příběhu, nevím, jestli se to skutečně odehrávalo, nebo tomu lidé jen nějak věřili. Bethesda znamená dům milosti a tak je tam něco zvláštního na tomto místě, co se odehrává. A ten člověk, který tam leží, 38 let ochrnutý, ne, že by tam ležel 38 let, ale leží tam, tak je nějakým způsobem podobný nám. Tento příběh není uvozen tím, že by nám Ježíš říkal, že tam musí jít, že by tam chtěl jít, stejně jako třeba musel projít Samařskem nebo musel udělat různé věci, ale Ježíš tam přichází. A tak přichází na řadu první otázka. Chceš být uzdraven? Chceš být zdrav? Zeptejte se nemocného člověka 38 let, jestli chce být zdrav. To je normální otázka. To je jako zeptat se hladového, chceš jídlo? Ospalého, chceš se vyspat? Prostě Ježíš provokuje a úmyslně dává takové otázky, aby nám něco důležitého řekl. Důležité je si všimnout prvního okamžiku. Ježíš přichází za tím člověkem. Je to vždycky Kristus, který udělá první krok. Ježíš přichází, není to ten člověk. Ono o něm možná ani nevěděl, možná z dálky jenom slyšel, ani nemohl reagovat. Ježíš přebírá iniciativu a ukazuje, jak Bůh jedná s lidmi. A tak za tuto otázkou hledejme něco hlubšího. Totiž skutečně chceš, aby ti bylo pomoženo? Setkali jste se někdy v životě s lidmi, kteří si vlastně libují ve svém stavu? S lidmi, kteří využívají svůj vlastně zdravotní stav a nechtějí, aby jim bylo pomoženo? A nebo lidé, kteří jsou už tak dlouho nemocní, že ztratili veškerou naději, že už to vzali jako za normu, když něco trvá dlouho, když je něco dlouho rozbitého. Totiž nemůžete pomoci někomu, kdo nechce pomoci. Stalo se vám to někdy, že pomáháte člověku, který nechce pomoci? Jo? Udělali bychom všechno pro někoho, ale on vlastně nechce pomoci a jemu je v tom dobře. Tak ta otázka zní, opravdu to chceš? Co ve skutečnosti ve svém životě chceš? Je něco,
co by si přál. Velmi často lidé říkají, nemůžu, nejde to, prostě ne. Zkoušel jsem to už tolikrát, nemůžu vyjít s tímhle člověkem, nemůžu vyjít se svým partnerem, nemůžu s ním mluvit, nechci s ním vyjít. Zkoušel jsem různé věci, aby se něco v mém životě změnilo. Nejde to. A tak tahle otázka není jen pro toho nemocného člověka, ale i pro každého z nás. Někdo, kdo se cítí třeba dlouhodobě frustrovaný. Chceš opravdu změnu ve svém životě? Chceš, aby byly věci jinak? Dokážeš zahlédnout možná světlo na konci tunelu nově a znova? Pro některé lidi je to opravdu životní styl, že nechtějí. Nechtějí. Jsou závislí třeba na druhých, nedokážou si představit, že by žili bez injekční stříkačky, nebo že by měli práci. Dokonce i takoví lidé jsou, že je těžké si pro ně představit, že by měli práci. A tak ten nemocný odpoví, nemám nikoho. On neodpoví, chci být zdrav. A řekne, já nemám nikoho. A tak z této odpovědi můžeme slyšet několik zoufalých postojů. Skutečně jsem sám. Nemám nikoho, kdo by mi pomohl. Je to zoufalství člověka, který je obklopen podobnými lidmi, kteří ztratili životní naději. Nikdo tady není pro mě. Máte někdo takový pocit? Jsem tady sám? Nemám nikoho? Můžete být obklopeni mnoha lidmi a člověk ve skutečnosti zůstává úplně sám. A nebo se to dá také povědět obráceně. Jsi tu pro někoho? Jsi pro někoho? Jsi v životě vůbec pro někoho? Aby někdo nemusel říct, nemám nikoho? A on pokračuje a říká, kdo by mě zanesl, kdo by mě snesl, kdo by mě vzal do vody. Tenhle člověk byl upnut na vodu. Neměl nic jiného v životě, na co jiného by mohl být upnut. A důležité poselství v tomto příběhu je, že to nebyla voda, do které on měl být snesen, ale že to je Kristus. My už jsme čtenáři toho příběhu. Jediné možné řešení je nebýt upnut na vodu. To znamená nebýt upnut na něco, co nám ve skutečnosti nemůže pomoci, ale být upnut skutečně pouze na Krista. Někdy lidé celý život touží potom, aby se dostali do vody. Aby udělali tohle a tohle a tohle. A když to udělají, tak potřebují udělat znova něco nového. A vlastně nedokážou vypnout, jak to tady Dáša řekla. Nedokážou prostě na té vodě uvolnit ty všechny svaly a jsou stále sevřený. Furt pocit nedokončenosti, furt pocit, že něco se musí udělat. Ale je to pouze Bůh, je to pouze Kristus, který může člověku skutečně naplnit potřeby.
Jsou to zcela rozdílné věci. Po něčem toužit, anebo být někým obsloužen. Někdo, kdo mi pomůže. Kristus. Buď to se já upínám na něco, anebo to pustím ze svých rukou a je zde Kristus. Kristus jde okamžitě do akce. Staň, vezmi a choď. To bychom si přáli umět. Staň, vezmi a běž. Není čas. Jsou tady další a další. Je to Boží syn, který takto jedná. Ale on vyžaduje úsilí. A právě tím tenhle příběh se liší trošku od jiných příběhů právě v tom, že řekne, musíš něco udělat. Nemůžeš zůstat ležet, musíš vstát. Podobně řekl malomocným, běžte se ukázat knězi, slepému, jdi se umýt do rybníka. Je potřeba vynaložit úsilí a nesedět s rukama v klíně. A tak mi zní verš z Lukášova evangelia z 11. kapitoly, 9. verš. A tak vám říkám, proste a bude vám dáno, hledejte a naleznete, klučte a bude vám otevřeno. Klučte a bude vám otevřeno. To je ty slova, které říká Pán Ježíš, nám mají být ukazatelem naléhavosti a neodbytnosti. Jak má člověk jednat ve svém životě? Hledat a nalézat. Je to Bůh, který je připraven. Tak a potom přichází ten zádrhel, že je sobota. V sobotu se takové věci přece nedělají. Farizové měli jasně vypracované zákony, předpisy a nařízení, že vzít lůžko a vykonat nějakou práci, chodit s ním, tak to je proti zákonu. Jak to je bláznivé. Jak to je úplně absurdní. Místo, aby se radovali, ty jsi byl uzdraven. No díky Bohu. Haleluja. Chválme Boha. A ne, oni, kdo je ten člověk? Kdo je ten člověk, prostě, který to udělal? A tak to ukazuje na bídu lidských srdcí. Když je někomu uděláno dobře, tak prostě takhle se to přece nedělá. Musíme nějak jinak, musíme to nějak vysvětlit a hlavně nám neříkej, že tě jen tak v sobotu někdo uzdravil. Porušení zákazů a porušení všech očekávání a předpisů v té kultuře ukazuje, jak Pán Ježíš je úmyslně provokuje. A ukazuje na to, že ti lidé nepochopili, co je milost. Co je milosrdenství? Jak dokáží být lidé krutí člověku, který je 38 let upoután na lůžko a zachovají se. Ale pozor, tyhle příběhy jsou o nás. Jak se my dokážeme podobným způsobem i dívat na lidi, kterým třeba se daří dobře. Jak někdy to člověku vadí a nesedí mu to a jak se milost ztrácí a jak se ztrácí radost z toho, že druhému člověku je dobře. Ježíš ho vyhledal, protože ten člověk odchází a nezná jeho jméno. Neví, že to byl Ježíš, který ho uzdravil. A Ježíš ho později vyhledá a řekne mu zvláštní věc. Ve 14. verši je napsáno, později vyhledal Ježíš toho člověka v chrámě a řekl mu, hle, jsi zdrav, už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Tak. A teď otázka. Ten ochrnutý člověk byl ochrnutý proč? Protože zřešil.
a mohlo ho potkat ještě něco horšího. A tady se dostáváme do velmi citlivých oblastí hříchu a nemoci. A my nejsme Bůh, abychom viděli příčiny toho, když je člověk nemocný. Díky Bohu, že nejsme Bůh, protože by nás to zničilo. My víme od doby Joba, že nemoci není snadné nějakým způsobem vykládat a všichni jsme nemocní nějakým způsobem a budeme víc nemocní a nebudeme a na nemoci zemřeme. Ale Ježíš tady odkrývá velmi důležitou věc, že totiž ten člověk byl předtím zdravý. My nevíme, kolik mu bylo let, ale když byl 38 let ochrnutý, ale že ten problém byl hřích. Už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Jeho potkalo něco hrozného, protože ten člověk zřešil. A tak nechci tady vystupovat jako ten, kdo vám řekne, že máš nemoc, protože jsi zřešil. Pozor na ta slova. To je velmi nebezpečné. Ale můžeme, a tenhle příběh nás vede k tomu, abychom přemýšleli nad tím, jestli si neneseme nějaký hřích a jestli jsme někde něco neudělali špatně. A věřím tomu, že člověk dostává Ducha Svatého, aby mu ukazoval, jak na tom duchovně je a kde je problém. A je to velmi důležité. Hrozně rádi bychom věděli, co to bylo, že byl chromý. Tak, proč máme takovéhle příběhy zaznamenány v Biblii? Kde je Bůh, když to bolí? Když vidíte seznam nemocných lidí, tak se člověk ptá, kde je Bůh, když to bolí. A umíme odpovědět na tuhle otázku? Jasně, máme naučenou otázku, je blízko. Ano, je blízko. Vzpomínám si na jeden skutečný příběh z koncentračního tábora. Jsem vám ho jednou vyprávěl. Kde ty lidé v koncentračním táboře stáli na nástupu a v podstatě tam popravili hrozným způsobem nějakého mladého kluka. A v té řadě těch lidí tam stál kněz, polský kněz, a vedle něho stál jiný člověk, který se zeptal, teď mě řekni, kde je Bůh. Teď mě řekni, kde je Bůh. A ten kněz mu odpověděl, ty vidíš toho mladého, zavražděného člověka. A já vidím, že tam je Kristus zavražděný. Tam je ten trpící Bůh. Tam je ten Bůh, který prožívá, který nese tu smrt s ním. Je to Bůh, který vždy člověka předchází. Je to Ježíš Kristus, který vždycky jde člověku vstříc. Otázky ale zní dál. Chceš vůbec změnu? Chceš být uzdraven? Je tu vůbec někdo, kdo by mě pomohl? A nebo jsem tu já vůbec pro někoho? A nebo nehřeš, aby tě nepotkalo ještě něco horšího? Jsou to tvrdá slova a takhle jedná Pán Ježíš. Je to příběh plný lásky a milosti, že Pán Ježíš ví, za kým má přesně jít, kdo potřebuje jeho uzdravení, ale je to příběh, který nastavuje nám zrcadlo. Jsou to příběhy, abychom mohli jít dopředu, aby kameny na cestě byly překonány. Bůh stále mluví. A tak bych vás chtěl pozbudit k zápasům. Je spousta trápení a bolesti, je spousta zoufalství, lidé ztrácejí víru. Mě vždycky potěší, když lidé zápasí o víru. Každý má problémy.
Není člověk, který by tady neměl problémy, který by neměl různé otázky, který by si na něčím nestěžoval, nepozdech, který, když se ohlídne, tak řekl, je, kdybych to věděl, tak bych dělal věci jinak. Jsou lidé, možná i tady, kteří mají tak slabou a malou víru, že by stačilo málo a všechno se jim rozpadne. Ale já bych vás chtěl všechny ubezpečit, že je Ježíš. Že je Ježíš blízko. Že musíme ty věci pustit. Že musíme přestat věci táhnout. Že Ježíš skutečně dává naději. Že dává naději. Do beznadějných věcí je to pouze Kristus, který dává naději. Nebo máte někoho lepšího, nebo nějaké jiné řešení. Tenhle příběh je pro mě částečně o skepsi toho člověka. Zoufalý člověk, že nemá nikoho. A tak je tu druhá rovina. Dokážeme vidět to, že lidé mají bolesti? Dokážeme vidět, že lidé nemají nikoho, kdo by je vzal za ruku? Kdo by jim pomohl? Kdo by je doprovodil? No to potřebuje totiž každý z nás. I ten, kdo doprovází, tak vlastně někdy potřebuje, aby ho někdo vzal za ruku a kousíček cesty šel s ním. To potřebujeme. A buďme si jistí, že ta zaslíbení, která v Biblii jsou, že jsou platná, že Bůh dává sílu, že Bůh dává novou naději, vždycky dává. Jenom my to nechceme vidět, my to někdy nechceme přijmout. A tak se nemusíme bát. Je to celé o strachu. O strachu, že zůstávám sám. Že už mi nikdo nepomůže. Že tady nikdo pro mě není. A Bůh nás vede k tomu, abychom neměli strach, abychom se nebáli. Abychom věci, které 5 let, 10 let, 15, 20, 30, 40, 50, 60 let třeba byly nějaký špatný, aby se malinko dokázali změnit k lepšímu. Bůh každému dal čas na této zemi, aby věci posunul k lepšímu. Proč tady jsme tak dlouho? Někteří. No, já jsem přesvědčený o tom, že každý máme daný čas, abychom prostě dělali ty krůčky, abychom se podobali Kristu, abychom vystupovali ze svého nějakého sebestředného myšlení, sobectví. A tak to bych vám chtěl popřát, abyste skutečně měli naději, abyste měli za kým jít, abyste měli naději, abyste se radovali z toho, že máte naději, abyste nikdy nehodili flintu do žita, abyste nikdy neřekli, nemá to cenu, už končím, už rezignuju. Amen. Amen.